Zapnout! Super! No, hlasovým ovládáním. To je tak skvělý! Jo! Takže, Xboxy, chci hrát... Kry? Chcete krást kry? Co? Ne. Chci hrát... Kry? Chcete prásny? Cože? Klid. Zkusím to jinak. Xboxy, otevři hovnu her. Potřebujete kry? Per? Mám najít kontakt na firmy, které se zabývají hlídáním prostitutku? Ale ne! Ježiši Kriste! Otevírám českou Wikipedii Ježíš Kristus. Jdi s tím do prdele! Do prdele? Ano, rozumím. Vyhledávám gay kluby ve vašem okolí. Ha! Gay! No dobře, zkusím to na tebe anglicky. Xbox. I wanna play games. Aha, vy chcete prásny?